Zdravíme Iveco Truck Centru v Loděnicích. Začíná další pracovní týden, máme pondělí a jdeme na to. Zdravím všechny fanoušky YouTube kanálu PR Show Truck Vlog. Čau nazar, ahoj a vítám vás u dalšího videa. Dneska máme pondělí, začátek nového pracovního týdne 6. září a já jsem aktuálně na dálnici D5. Mířím do Králového dvora nakládat svitky železný na paletách a vezu to na 2 vykládky do Turnova. Ještě úplně na začátek, ty, co tady nemáš odběr, utíkej, klikni na tlačítko odběru, ať ti žádnej další truck vlog, případně stream neuteče. Díky moc! Jsem na nakládce akorát, borec to teďkon zrovna připravuje to zboží, který já budu nakládat, takže cca říkal 15 minut, potom tady do těch vrat, do haly, zajedu popředu, odevřu levej bok, nasází se to tam a budeme moc valit. Máme aktuálně kolik 6 hodin 20 minut. Borec už to má připravený, takže najedeme do haly. Popředu. Tak, můžeme kopat do vrtule, máme naloženo. Kolik máme celkovou váhu vůbec? Takže celková váha by měla být 12,2 tuny plus minus autobus, 12,5 max. Jenom jsem to tak rychle sečet. No a první vykládka je doubí, což je kousíček, ty vole, tady jsou díry. Což je kousíček před Turnovem a druhá vykládka přímo v Turnově. Tady to je dobitý. Fuj. Tady odce do Turnova, nebo na tu první vykládku do Doubí, to bude něco kolem 130, 140, tak nějak. Takže typu tak nějak 2 hoďky, pakliže pojede Praha. Štěrbolská a tak dále, však to všichni dobře víte, však to všichni dobře znáte. Takže si myslím, máme 7:30 do 9:30 maximálně, že jsem na první vykládce. Hodin 49 minut a přijíždím na první vykládku. Brána se odvírá a tíme dovnitř. Teda nevím, kam si stoupnu. Vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Ale netuším, tady to dám. Jdu se zeptat. Tady vložím 1, 2, 3, 4 kousky.
Tak to je vykopaný, on už to odváží, ještě jsem dostal kurtinový 4, tady mám 2 a 2 mám ještě uklizený, ty pak musím navěsit, protože tady už mám nějaký včudu, jednu jsem vyhodil, ta byla tady pověšená a ještě mám nějakou načatou, tady tu myslím a tady tu, takže to budu muset pak vyházet a udělám na té poslední vykládce. Tak jedem ven, stačilo. No kdyby to fungovalo stejně na té další a poslední vykládce, vůbec bych se nezlobil, samozřejmě. Tady se teda taky jede zajímavýma kotárama, to vám řeknu. Ale je to jenom kousek, kousíček od dálnice, no. Si tady musíš to oběc, protože z toho kruháče, co si jedeš tady na ohrazenice, tak doprava, kde by to bylo kratší, tak je to pod viadukt 3.6, tam bohužel. Takže to musíš asi o kilák další. Tady ty dvě vykládky jsou od sebe cca nějakých 5 km, takže to je v pohodě, já už jsem tam za chviličku. Mám to nějaký 3 kiláky. A kdyby to tam fungovalo tak jako tady, pecka, tyhle, pecka. Dneska bude parádní den, hlásí až 26 stupňů. To je úplně luxus. Ať jsem nažhavenej na ten dnešní den, a to je pondělí, ne? A je mi to úplně jedno. Lepší pondělí 26 než pátek 15. No, to jsem řekl kravinu, a dobrý. Tak by to mělo být vlevo někde, tyhle, to se mi úplně nezdá, tyhle. Jasně, já už to přejel, že jo, to bylo totiž vjezd určitě z jiný ulice. Jsem musel před tou budovou doleva. Tady se otočíme, to je točna přímo pro mě, fakt, že nesežeru tady ty osobáky. A jdem zpátky, nemocnice, pak to velký parkoviště, nebo velký parkoviště, nějaký parkoviště a za parkovištěm první vpravo. Doufám teda, že to tam bude, jo. Ještě není určitě. Pozor, už to bude tady, tady to bude doprava někde. Tady. No, nebo... Jestli ne, tak už nevím, tyvo. Tady ta firma by to měla být, vpravo. Jo, to bude ono. Takže celý to oběc. Tamhle vzadu doleva. Znovu doleva a přijedu asi sem. Někam. Ale to je romantika. Je to nějaký úzký, tyjo. Nakládka zboží, no tam úplně nepotřebuju, ale příjem bych tady jako docela snes. No to bude ono. Tady je přístřešek vlevo. Tady je další. A se postavím a... To je zajímavý způsob, ty vole. Jedna dlouhá, druhá krátká, ty vole. Ale stačí, ty vole, evidentně. Už ji nevyndá z toho. Tak je to dole. My můžeme valit. Práskáme z Turnova na Prahu, já se tady zastavím asi na oběd ještě. Mě tak jako napadlo. Stejně budu potřeba udělat pauzu, mám přes 3 hodiny odjet, takže to stejně nevyjde až úplně na firmu. A tady docela dobře vařili, tak doufám, že se neskazili. Tak pojedeme ještě dál, já jsem se tady koupil kafe, nějakou sváču malou. Potkal jsem tady fanouška, zdravím tě chlapáku, ještě dodatečně. Zdravím Turnov! A já valím dál, ještě udělám to někde na D10, tam je ještě ta kolona 10-kilometrová, směr Praha, je tam zúžení do jednoho pruhu, myslím, že to bylo zrovna do pravýho, a 10 kiláků to tam stálo, to se mám na co těšit. Tak je to tak, jak jsem přesně předpověděl, D10 stojí neustále. Když jsem jel směr Turnov, tak to tady bylo opravdu 10-kilometrová kolona. 10-kilometrová. Ty vole, za mnou stále nikdo.
Já myslím, že tam zůstane ta dodávka rozblikaná, takže já to rozblikám zpátky. Zrovna jsem v takový mírný pravotočivý zatáčce, tak bych nerad, aby to do mě někdo nakulil zezadu. Jako ten provoz tady není zas až tak velký, ale prostě se to tady nakumuluje a typu, že to tady bude na delší dobu. Dobrý, už tam mám nákladák za sebou. Vysvětli mi jedno, proč tady ten opičák nejde taky víc doprava? Proč tady stojí jak... Bytečně úplně. Já to nechápu. No jasně. Jasně. Projeď tou uličkou, to bylo úplně nejlepší. On tady blokovat teďko do levýho. Na co by se nalepil na ty svodidla, když můžeš jet u středový čáry, že jo? To je logický. Co pak? Ve vzduchu. Dobré, dobré. Já už budu na konci, za chvilku už se to tady zužuje doprava. Takže teď je to tady podstatně lepší, než to tady bylo ráno. Dobrá zpráva, dobrá zpráva. Tak tady to je masakr. Zleva, zprava to lítá. Tady ještě jak je ten napojovák, tak to je fakt jako nešťastný místo pro zúžení. Nešťastný! Tak šup, ať jsme pryč, tyjo. Kdyby tady asi fungoval zip tak, jak má, tak možná už jsme dávno všichni doma. V mém případě se teda úplně nedá říct, jestli doma, ale pryč tady odsaď. Tak jako tady nechceš jezdit, tyhle. To je fakt nešťastný. Mezi ještě dvouma sjezdama, nájezdama u Mladý Boleslavy, to je opravdu za trest. Tady těch 500 metrů skáču asi skoro 10 minut. To je strašný. Jo, to popojedeš, já nevím, 30-40 metrů a na 2-3 minuty se zase zastavíš. Tyhle. To je fakt hrozný. No, neuděláš nic, no. Tak, do zúženího jsme se dostali. Teď ještě tady překonat tady tu bramboračku a snad už to bude dobrý. Že by mě zajímalo, co tady dělají, krom tady ty jedné dodávky jsem tady neviděl ani jedno kolo. Netuším. Jo, hoši, měli byste s sebou hejbnout, jako. Protože tady... Jo, borci si tam vyšlapují, jako by se nechumelilo, ty vole. Nevím, jestli je to dobře zvolený, jo? V pondělí si tam malovat čáry, ty vole. Nevím. Asi tomu nerozumím. Praha v protisměru zase stojí. Už dobrý 2 kilometry. Teď mi volal šéf, že zřejmě asi něco našel v Praze, nějakou nakládku. Takže já to tady asi zahodím tady za tou zatáčku na pumpu a vyčkám, co najde nebo nenajde, jestli mu to potvrdí nebo ne a kde to bude, abych se zase nemusel vracet zpátky. Jo, s tím, že by se to mělo naložit dneska do Plzně a já pak v Chlumčanech u Plzně nakládám nějakou Moravu. Jo, on ti přijede v zákazu a pak to tady postaví na varovky, než aby to dal nahoru na parkoviště, ne? Nahoře je parkoviště poloprázdný a on to hodí tady, ty vole. Tady kamion tankuje a... On to dá mezi něj, vedle něj, vole, hodí varovky a... Mám to, víš kde. Tak jsem rád, že to pochopil. Já to tady uklidím nahoru. Počkám. Co šéf vymyslí, nevymyslí. A druhá strana, stále katastrofa. Jinak kolo už se točí, jedu nakládat teda nakonec na Rudnou. Měl bych nakládat něco do Plzně, kde bude vykládka zítra, no a potom už pojedu do Chlumčan nakládat něco k Třinci.
a rovnou bych měl věc, protože zítra máme úterý a já tam mám na středu vykládku. A je to, když pojedete z Třince dolů jakoby směr Jablunkov, směr Slovensko, slovenský hranice, československý hranice, tak někde pod Třincem. Úplně přesnou destinaci ještě nevím, ale během dnešního odpoledne se jí dozvím. Takže zítra bude docela pernej den. Ráno složit v Plzni, naložit v Klumčanech a dovalit to, co nejdál směr Morava. Takže rampa 30. Už jsem na nakládce na Rudný. Tady řve rádio, ale proč? Čekneme na rampu a... 16 palet, ale 2 tuny jenom. Co to bude, tyjo? Jsou prázdné eurovky, ne? Palet teda a opravdu necelý 2 tuny. Paráda, tyhle, to je paráda. Kouzlem střihu jsme se přesunuli do dalšího dne, dneska už máme z úterý. A já jsem teď na dálnici D5, jedu do Stříbra. Vy pak, když chcete vidět, jak to dneska dopadne, jak bude vypadat dnešní den, který bude hodně náročný, protože složím ve Stříbře, potom pojedu do Chlumčan nakládat a pak jedu na Moravu. Ještě z dneška budu z největší pravděpodobnosti dělat stream. Vy, když koukáte tady na to video, tak pak, když je všechno klaplo, už by měl být stream uložen. Já vám děkuju za pozornost, díky, že jste dorazili. Děkuju moc ještě jednou všem, co jste klikli na to tlačítko odběru a připojili jste se mezi nás. Díky moc za veškerou podporu, kterou dáváte. Děkuju za lajky, sdílení, komenty. Díky moc, díky všem členům, díky moderátorům, mějte se krásně a zase u našeho videa. Čus!